Podle mě jsou tak možná už 4 roky, kdy mě oslovili producenti s tím, že by tu knížku chtěli sfilmovat, tak v tu dobu samozřejmě jsem úplně nadšený, jsem se viděl na tom červený koberci, jak mi tam tady ty Oscaři, jak mě neminou. Co by autor knižní předlohy, jsem si tam vydupal roli bezejmenného taxikáře, který říká jednu větu. A mě bude hrát Jiří Mádlo, což s tím jsem počítal už jako na začátku, už před těma 4 rokama už se s tím laborovalo. Já jsem to kvitoval, protože s Jirkou jsme typově podobní, hezký kluci. Samozřejmě se nabízela nějaká jako zahraniční hvězda, typu třeba Tom Cruise nebo něco takovej. Na to už asi nebyly úplně peníze. Sáhli jsme potom Jirkovi. To byla velmi prozíravá volba. Si myslím, že stvárnil mě, jak si já sám sebe představuju, tak mě úplně dokonale. Postava Terezy Ramba, filmový Nataši, nemá s tou skutečnou Natašou v podstatě skoro nic společného. Stejně tak ta literární předloha nemá úplně se skutečnou manželkou nic společného a samozřejmě jako nemůžu úplně jako naplno psát o ženě i o dítěti. Je to hodně jako literární nadsázka i v té knize. Tam jsou věci, které jsou jenom jako volně inspirované a zahraní do extrému, aby to bylo vtipný. Tak jak to je ve filmu, v podstatě tak je to zpracovaný, tak je to dramatizovaný, není to v podstatě můj život. Shodou okolností jsem dneska mluvil s Ludvíkem Marečkem, producentem, tady to už viděl, jako ten první sestřih, a on říká, jako, že by byl nerad přehnaný optimista. Ale říkal, že to je úplně jako bombastický, jo. Říkal, že to prostě lepší film nebyl. A pravděpodobně, pokud nebude druhý díl, tak ani nebude. A to ještě mírnil své nadšení, takže s mírným nadšením si myslím, že můžeme říct, že ten film je prostě nejlepší na světě.